Dobrý den, zdraví vás Minecraft.cz a já vás vítám u našeho dalšího dílu z naší série Jogbox. Dneska je tu se mnou Scotty. Zdar lidi. A dneska si už uděláme jednu věcičku, která by se nám docela hodila. Ale budeme na to potřebovat knihu, protože vůbec nevím, jak se to kraftí. Takže taky něco k tomu něco k tomuhle, tady tohle Quincynium. Takže budeme Walk in Ghostu a skleněnou lahvičku. Jdeme na skvidy. A tak. Aspoň víme, kde je voda pak. Tamhle to víme. Omlouváme se, že dlouho nebyly videa. Tak asi hodinka nebyla videa. A furt mám ten svůj epic skin. Jdeme. Takže teď bude Home na strinkách. A ruka je hustá. Jo. Ty jsi mě zabil, ty hajzle. Ty jsi mě už zabil jednou, víš? A já taky měl dělat, že? Pilot Blaze. Máte. Cítni, hajzle. Kočička. Hej, co to za to? To byl pták. Dobrý. Jo. Tamhle kočka to byla. Hej, brahu. No, víš, se tam topí. Ale nikdo tam není inksek. No, nejde tady si začítnout. Jo, tě se chtěla chvíli vydá. Hej, tam skáče! Králík. Zajíc, vole! Králík. Zajíc. Jak? To je delfín, vole. Aha. Hej, já si ho ochočím. No tak ne. Jablkem bys měl ochočit. Jo, dávaru! Ano! My se perou medvědí s líškou. To jsou hajzlové, že to zabiju. No. Tohle už je vydané. Sami jdou do líšky, ale nedají si člověk. Hala. Vidíš, co to vypadá? Pirádě! Rybičky, rybičky. O, ryba. Nejde, ty do mě půjdeš, hajzle. Ty do mě hajzle půjdeš. Takže co může udělat? Jo. Ty vody, žralok. Já jsem si říkal, že za tebou furt ten delfín plave a to je žralok. Tak teď mám meč. Myslíš, že slyšel tuto papička je ruká? Možná. Co? Černá díra? Tak. Jo. Myslím, že černá díra. Žralok. Ako to je možné? Další nevyřešený případ. Jak to, že bloky můžou lítat ve vzduchu? Co pak jsme někde to? Co pak tady je někde nějaký kouzelný Chris Angel? Který 9krát ve svém pořadu musí říct, že nikdy nic nebylo nastíhaný. A vždycky do té kamery udělá. A Němci jsou pryč. A zům se jako. Já vím. A taky tam to jsou hlášky, tam to víš, jakou myslím. Myslíš Sparta Buzerantu? Ne, tam to. Bang. Chuck Norris. A Filip je pryč. Bang. A hajzle je pryč. Bang. A Ispy jsou pryč. Bang. A Justin Bieber je pryč. Jasno.
Utečte tam Hacking damage. Taky nedáme, vole. Jak když jsem měl 1,5 života. A my jdeme dělat jednu takovou malinkou pičovinu. Jde další portálu. Ne, my jdeme dělat takovouhle malinkou pičovinku. A budeme potřebovat dřevo. Dřeva. Budeme potřebovat přesně 25 dřeva. Víš, jak se to bude jmenovat? Já nejsem zprostý. Ako je možné? Mluvíme slovenské, my se Češi, ale. Já vím, tohle se bude jmenovat ten díl. To ako je možné? To ako je možné? Ty vole, to je taky logika, vole. Zničíš. Víš, jak je to možné? Že kaktus je rychlej. Ale dejfej, jak říkal, ale to. Oj, karamba. Jak se jmenuje? Staví? Ničí! On nestaví! On ničí! Neurovnal to tady nějak. Kočka, nepokachně. Hele. Ale už to vzala ta kočka. Neukachně, že dostala. To ako je možné? Já ti ukážu jedno kouzlo pak, jo? To není kouzlo, vole. Ne, počkej, pak ti ukážu nějaký kouzlo, ne tak. Jo, to je dobrý, že tam používá, že jak se to říká. Decapitator. To je dobrý mod, to je to mod. Jo, modu, jasně. To je logika úplně. To ako je možné, to je jednoduché. Ale říká se, že Minecraft je žádná logika, že je nasládou. Čau. Jako jak vypadá? Počkej, já potřebuji takhle. Já si děláš tam to, vole. Cože? Já si děláš tady to. Jo, já vím. Cár. Hele, tady je docení. To ako je možné? To máš ještě nejde, myslím. Jo? To máš na rozmnožování šípů. Hej, další logika, jak se můžou rozmnožovat šípy. To ako je možné? Takže budeme potřebovat hlavně hodičky. Víš, co to je? 1, 2, 3. Hej, to je žralka, ne? Tam to, pod tu lodičkou. Pod tamtou. A co se z toho dělá? Já myslím, z toho žralka. Supli chest. Je klobouk? To je právě klobouk. To není klobouk. Ale vypadá to tak, vole. Je to loďka s čestkou. A to je normální mu dělat? Ne. Dívej, jako mám lečku najednou. Jak dlouho natáčíme, vole? Nevím. To ako je možné, ale dívej. Podpalubí. To jde udělat do multiplayeru. A dívej, tady je hromada vlny. Už se nemusíme nikdy dostat na tohle, tam máme knihy. Hej, tak to tam bude rovnou celý piráty z Karibiku. Já si tady odložím všechny věci a jdu pro tamty, je přenesu. Jsme milionáři! To je to kouzlo, co jsem ještě ukázal. Jo! Pustí to? Malý lodičky si udělal. A když to někdo zničí. Dívej, co tady ještě je. Tolik. Jsou glony! Aha, dívej, ještě kolik skla, vlny a tyhle. A ty počále potom ukradnu. Já ty musím vzít tak. Ale dívej, jak to vypadá na mapě. Nechci, co? Téma. Sparta! Tak se vám líbí. Zavěre. To je nevím, masivně bylo. Jo, ty to ještě určitě
Ještě zamrzat tady, vole. Hej, děkuji dlouho, to ještě bude trvat. Dobrý. To jsme bylo fakt dlouhý. Ono zhájí můj život. A doslova. Tak když tady furt mluvíš. Já nevím. Jdu. A ty jakože dokážu záknout taky. Jo, dělám jako to já myslím. To ako je možné? No, já to chci. A necháme tady jenom jeden. No. Tam ty zmizely. No ako je možné? Ale mě ty diamondy vem. Já nevím, to takhle celý počouruju. Ty nejdůležitější věci. Ty pičoviny vyhledám, takže určitě nepotřebuji tohle. Takže pošlat železo, to potřebuju, lidi pošlat nepotřebuju, tak tohle už. Kde ty kůže? Tohle nepotřebuju, tohle potřebuju. A zlato beru! Masa z cobblestone. A ještě uhlí. Potřebuju uhlí! Já už jsem se to lek. Ty jako creeper v tom. Mašinka. Ahoj, mašinka. Mašinka. Chuck Norris! Zamíček Norris! A ti ukážu, proč je tak divný. Proč nedáme nohe? Já je lepka, vole. A jsem to říkal v nějakým tom díle, vole. To tak dlouho trvá. Jak spí? Teď mě nevybalo nic. Co jako to čarovný, vole? Co čarovný? Tam hovno, třeba to růžový. No stejný, ty to. A tohle to bylo všechno z tohoto videa. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like. A když taky koment a odběr. Tak čau. Nejdřív dojdem na loď. Jo, už jdu, jenom dojdu a... Střih!